bobík, zaspívej si z kamra, dym ňam, ňam, bobík, 3, 2, 1, teď. Kdo si hraje nezlobí, kdo si zpívá tento ví, s bobíkem my všichni rozvesel na svět. Ve školce i ve škole, v práci nebo na kole, zažijeme spolu smetanový sen. Od jara až do zimy, ve městě či na vesnici, ochutnáme. Mňam, mňam, bobík, pojďme si hrát s kamarády. Mňam, mňam, bobík, 3, 2, 1, teď.